Dobrý den, jmenuji se Zuzana Klíčová a chtěla bych představit moji bakalářskou práci, čemu se budu věnovat. Téma své bakalářské práce jsem si zvolila na základě osobního zájmu o problematiku chirurgické léčby obezity a vlastní pracovní zkušenosti. Pracuji na chůžkovém chirurgickém oddělení v Karlových Varech, kde se setkávám s pacienty, kteří podstupují různé chirurgické zákroky, včetně bariatrických operací. Všimla jsem si, že kvalitní edukace hraje v předoperační i pooperační péči klíčovou roli a významně ovlivňuje úspěšnost léčby a spokojenost pacientů. Proto se chci tímto tématem zabývat a zjistit, jakým způsobem je edukace poskytována, jaký samotní pacienti vnímají a jaké jsou možnosti jejího zlepšení. Obezita je v současné době závažným celospolečenským problémem, je spojována s řadou zdravotních komplikací, jako jsou diabetes mellitus druhého typu, kardiovaskulární onemocnění nebo poruchy pohybového aparátu. Výskyt obezity celosvětově narůstá. Bariatrické operace jsou chirurgické výkony, jejichž cílem je snížení tělesné hmotnosti u pacientů trpících obezitou, u nichž selhaly konzervativní metody léčby, jako je dieta, fyzická aktivita a farmakoterapie. Cílem bariatrické chirurgie není tedy pouze redukce hmotnosti, ale i zlepšení nebo úplné vymizení obezitou podmíněných onemocnění. Aby byl účinek operace co nejlepší a nedocházelo k opětovnému nárůstu hmotnosti, není důležitý tedy samotné provedení chirurgického výkonu, ale i to, jak pacient pochopí a přijme nutné změny životního stylu. V mé práci se proto budu zabývat edukací pacientů podstupujících bariatrickou operaci. Bakalářská práce bude rozdělena na teoretickou a praktickou část. V teoretické části bude zpracován stručný přehled teoretických poznatků, které budou v práci dále zpracovávány. V praktické části bych chtěla použít kvalitativní šetření a bude stanoven hlavní cíl a 5 dílčích cílů. V teoretické části se budu zabývat problematikou chirurgické léčby obezity se zaměřením na bariatrické operace. Nejprve budou popsány jednotlivé druhy bariatrických výkonů, jejich indikace a kontraindikace. Dále se zaměřím na samotný průběh bariatrické operace a její možné pooperační komplikace, které mohou nastat. Nedílnou součástí teoretické části bude také popis ošetřovatelské péče pacienta v souvislosti s bariatrickou operací. Dále se budu věnovat edukaci, její definici, cílům, formám a specifikům zaměřené na pacienty podstupující bariatrickou operaci. Závěr praktické části bude zaměřen na obezitu jako hlavní indikaci k bariatrické operaci. Pak tady mám osnovu, to znamená zase první teoretická část, jak už jsem říkala, bariatrické operace, rozdělení, indikace, kontraindikace, léčba, komplikace, ošetřovatelská péče. Za druhé bude edukace, tak bude také definice, formy edukace směrem k bariatrickým pacientům. A poslední části teoretické se budu věnovat obezitě jako indikace bariatrické operaci. Praktická část, tam bych popsala plánovaný výzkum, stanovení výzkumných otázek, popis metodologie. Praktická část teda bakalářské práce bude zaměřena na zhodnocení edukace poskytované pacientům podstupující bariatrický výkon u nás teda na oddělení. Výzkum proběhne formou kvalitativního šetření za využití polostrukturovaných rozhovorů. Cílem bude zjistit, jak probíhá edukace pacientů podstupujících operaci, jakou formou proběhla, zda byly informace dostatečně jasné a jak se dařilo pacientům dodržovat doporučení, která obdrželi od ošetřujícího personálu a dalších spolupracujících zdravotnických pracovníků, jako je například nutriční terapeutka. Pro zmapování průběhu edukace pacientů podstupujících bariatrickou operaci bude stanoven hlavní cíl a 5 dílčích cílů. Hlavní cíl tedy zjistit, jak probíhá edukace pacientů podstupující bariatrickou operaci.
Dílčí cíle by byly tedy zmapovat, jak pacienti vnímají formu podané edukace. Druhý cíl, zjistit, v jakých oblastech byli pacienti edukováni. Třetí cíl, zjistit zpětnou vazbu po proběhlé edukaci. Čtvrtý cíl, zjistit vliv edukace na jejich životní styl. A pátý cíl, zjistit efekt podané edukace. Popis metodologie. Takže tam popíšu výzkumný design, cílovou skupinou, metody sběru dat a způsob analýzy, které budou využity v praktické části. Výzkumná část bude založena na kvalitativním výzkumu, jehož cílem je porozumět zkušenostem pacientů s edukací před bariatrickou operací a zjistit, jak tato edukace ovlivnila jejich chování a životní styl před operací a pak i v období po operaci. Zvolený kvalitativní přístup umožňuje zachytit individuální pohled pacientů, jejich pocity, osobní zkušenosti, motivaci a případné obtíže při adaptaci na nový režim. Ke sběru dat budou použity polostrukturované rozhovory, které umožňují klást otevřené otázky a zároveň zachovat určitou srovnatelnost odpovědí mezi jednotlivými respondenty. Tento typ rozhovoru umožňuje hlubší pochopení prožívání respondentů. Rozhovory by proběhly ve 2 fázích. První část rozhovoru bych realizovala během hospitalizace, kdy se pacienti zúčastní edukace před samotným zákrokem. Druhá část rozhovoru proběhne přibližně 3 měsíce po propuštění z nemocnice, kdy se zaměřím na zpětnou vazbu, hodnocení přínosu edukace v praxi a zkušenosti se změnou životního stylu pacienta. Cílová skupina teda, to budou pacienti, kteří tedy na našem chirurgickém oddělení podstupují bariatrickou operaci. Samozřejmě s tím budou souhlasit, budou informováni o cíli výzkumu, o způsobu využití dat. Účast ve výzkumu bude dobrovolná, rozhovory tedy budou vedeny diskrétně s respektem k soukromým účastníkům. Mám v plánu oslovit 8 pacientů, kteří byli tedy u nás hospitalizováni v Karlových Varech. Výstupy budou pak kategorizovány podle opakujících se témat. Závěr. Dle mých dosavadních zkušeností usuzuji, že přetrvávají určité nejasnosti u pacientů podstupující bariatrickou operaci. Edukace ohledně stravování, pohybového režimu během dne probíhá v období před samotnou operací. Pacienti musí během této přípravné fáze prokázat, že jsou schopni dodržovat nová režimová opatření, například i tím, že už před operací několik kilo zhubnou. Z mých poznatků ale plyne, že pacientům se v praxi tato doporučení často nedaří dodržovat. Někteří pacienti dokonce nebyli připuštěni k operaci, a to z důvodu zhoršeného zdravotního stavu, jako je hyperglykémie. Tyto skutečnosti mě vedly k rozhodnutí se zaměřit této práce na oblast edukace. Cílem bylo tedy zjistit, jak pacienti vnímají edukaci, do jaké míry, jak ji dokážou využívat po návratu do domácího prostředí. Na základě výzkumu by byl vytvořen edukační materiál, který bude obsahovat srozumitelné informace pro pacienty, kteří podstupují bariatrický zákrok. A tyto informace by využili před výkonem, ale i během rekonvalescence a adaptace na nový životní styl. Tak to by bylo všechno. Děkuji.